Čau lidi, tady Reflex a vítám vás u nového videa. Tak lidi, tentokrát je to 4. díl z naší One Block série. A v dnešním díle jsem se rozhodl, že si půjdu postavit mob trapku. Před chvilkou mě z čestky spadla láva, docela brzo, protože předtím jsem natěžil hromadu cobblestone bloků. A já si myslím, že se můžeme pustit na to. Jako první tak si uděláme nějaký sliby kvůli plošině, protože to nebudu stavit úplně hnedka tady. Moc si jich nebudu dělat třeba tak. No 60 to stačí prostě, aby jsem se dostavil někam dopryč, aby jsem tam měl víc místa. Takže já si jdu postavit takovou menší plošinu. Tak lidi, právě jsem si postavil takovou menší plošinu. Tady vlastně na této úrovni asi budou čestky teda. Tady takhle. Jo, jasno, zničil se mě před chvilou vlastně krumpáč, tak to je jedno. Tady budou čestky, nad tím budou hopry, no to já nevím, jak to udělám. Nebo čestky by mohly být, jak kdyby tady takhle v této úrovni. No, takže asi si tady vykopu 2 bloky. Tady vlastně bude jedna double čestka, nad tím budou 2 hopry. No 2, no prostě víte, co to bude sbírat. Tady na této úrovni. Jo, hodí se mi ještě nějaký sleby. Víte co, udělám prostě klasickou mob trapku. Nic složitýho. Prostě klasiku. Jo, tady budou ty. Senka hodím blok nějaký, boom. A tady se vlastně ty mobové budou kosit. Tak, semka. A už si jdou vzít cobblestone. Vystavím se asi 20 bloků vysoko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak. Proč mě to skáče? Jo, dobrý. Jsem 20 bloků vysoko a jdu si to postavit všude. Lidi, bomba, právě jsem chcípl, tak jsem se odsud nějak dostal, protože jsem jumpl ze zhora samozřejmě. No, ještě, že jsem u sebe nic moc extra ještě, že jsem nepřišel o tu lávu. To bylo fakt jako štěstí. A jdu si pro nějaký jídlo. Naštěstí jsem u sebe měl, nevím, asi staka. Jo, ono mě z tam toho spadlo vajco, tak to si rovnou uklidím. Jídlo tady žádný nemám, takže jsem bez jídla bomba. Jo, já vlastně materiál mám tady. No, tak jdu pokračovat a jdu si to všechno dostavět. Tak, právě jsem to tady všechno dostavil a teďka půjdu 7 bloků takhle dozadu. Počkat, zapomínám počítat. No, já si to jdu postavit. Tak lidi, právě jsem si to dostavil rovnou i takhle kolem toho a teďka si půjdu dát timelapse, jak to takhle dostavím. Tak lidi, právě jsem to tady dokončil rovnou i se stranama a půjdu, vlastně já to udělám tak, že si tady udělám v jednom bodě takovejhle neomezený vodní proud. A jako mluvám se za štěkání v pozadí. No. Tak.
Teďka to vemu, teďka si vemu, naberu poslední. Tak. Jo, počkat, tak to udělám. Jo. Co dělám? Bum, hotovo. Jo, tady jsem zapomněl dát bucket, to nevadí. No, já vím, že by jsem to měl udělat trojblokový, to je jedno, ale půjdu si tady teďka udělat střechu. Tak lidi, právě jsem to dostavil, tady jsem na to použil andezit, protože zrovna mě došly bloky. Já si takhle dolů pustím vodu a pluju. Jo. Jaj, teď mě vlastně došlo, že ono... Aha. Snad nechcípnu. Možná jo, ale snad ne. Vole. Jo, dobré. Já se tady nějak šikovně obestavím. Tak a za chvilku by ta voda měla dojít. No, já jsem si tady předtím udělal tohleto kvůli tomu, to jste mohli vidět v timelapsu. Kvůli tomu vlastně, že toto... Kvůli tomu, že jsem potřeboval skočit dolů. Hele! A co tyhle mobové tady rovnou? Já tu mob trapku teda ještě nemám hotovou. No, to je jedno. Já si to tady vykopu, nebo to si vykopu potom, protože mě spadly železné věci tam. No, ale já potřebuji teďka dost železa. Kvůli tomu, že si půjdu udělat tu kravinu. Já teďka zrovna nevím, jak se jmenuje. Z čestek a z toho. No, vemu si tady nějaké dřevo. Tak, crafting má v baráku, dobré. Boom. A teďka si vytvořím. Potřebuji 4 na to a ještě 2 čestky. Jo, akorát. A teďka si udělám 4 ty. Jo. Mám akorát na 3. Ještě jeden. To je, zběrou mě jenom 4 irony, tak to budu muset do příštího dílu potěžit hezky. No, a teď craftím si poslední. Myslel jsem hopry. Já jsem přesně nevěděl, jak se to jmenuje. No, a mám to hotový. Teďka akorát si... Ty vole, to je víc efektivní, než jsem si myslel. Jakože doslova. No. Takže, počkat, nějakou strategii. Jo, já si prvně budu muset udělat meč. Dřevo mám, boom. Jako upřímně jsem to nečekal, že to bude až takhle efektivní. Že se tam rovnou budou spavnovat mobové. Tak pojďte, no, pojďte. Mě naproti. Akorát já jsem to dal nějak blbě, tady tohleto. A teďka si tam... Počkat. Si to tady obkopu. Do prdele creeper. Ne. Do prd... Ty vole. No, možná to víceméně nedávám moc. Takže já si tady jdu vzít jídlo. Jaj. Jako akční scéna, ale. A do prdele. Ty vole. Co ze mě děláš prdel? Ne, ty vole, ne.
Ne. Rychle. Hoď tam bloky. Ne, ne. Ti dopi. Kurva. Pardon, že jsem sprostej. Já nechci být sprostej. Konečně. Ne, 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 ne. No dobrý. Já si to teďka jdu po to. Já si to tam teďka jdu dostavit. Tak, jdu si vzít z inventáře hopry. Ty vole. To je moc na mě. Já to nechci ve 2 různých čestkách. Aha, samozřejmě nemám žádnou sekeru, takže bomba. Víte co, já na to kašlu, já to nechám tak, jak to je. Prostě to budu brát ze 2 čestek. O, tak. Hotovo. A teďka si to tady jdu dostavět. Použiju na toho tyhle ty bloky a až budu mít cobblestone, tak si to zlepším. Já to tady ještě poseru víc, než to je. No, ale tady to nějak musím vymyslet. Protože oni ty creepři, jak mám ty bloky tady, tak vlastně bouchají. A takhle, když je budu mlátit, budou to, tak mě stačí vlastně si shiftnout. Jop, ok. No ty vole, no ty vole. Tak to se nečekal. Potřebuji ještě jeden iron někde sehnat. No. Skvělý. Tak si asi udělám prej kameny. Jestli mám nějaký kámen. Ty, děláš si ze mě prdel. Ty vole. Chcípni. Chcípni. Do prdele. Ty vole. No. Jak to říct? Je to mírně v prdeli. Hele lidi, možná mě teďka zabijete za to, co udělám. Ale já to tam potřebuju dostavit a ty bloky, které na to použiju, vyhodím všech těch 55 bloků. Ať to vidíte. Já bych to v životě neudělal, když by nešlo o tohle. V životě bych to neudělal. Ne ty vole, já nechci creepera. Já semka rychle dohodím ten hopper. Jaj. To je proč to musí být tak efektivní a reálně to je prostě obyčejná mob farma. Hopper. Tady je. Ne. Nic nechci. No, já to semka vyhazuju. Vypadni. Vypadni. Jak sorry, ale tohle to fakt bylo potřeba, já to tady rychle zničím.
No bomba, spavnuju se tamhle nahoře, já musím zabít tyhle ty moby, ale já nevím, jak to udělat tady. Kam se mě poděly ty sleby? Já si jedu vykraftit. A jinak tohle to vyhazu, jak jsem říkal. Jako oni jsou docela vzácní, protože se tady vyskytují hodně málo. Jo, víte co, já si to vypnu. Já je dozabíjem tady. Aha. Jo, teďka to mám správně udělaný. A jdu si kreativ vypnout a vypnu si za chvilku i operátora, až dokončím video. Tak takhle napínavý jsem to nečekal. Monster Party a všechno dávám, ale tohle to fakt ne. No takže, úspěšně jsme dokončili mob trapku. Úspěšně, no, úspěšně, jak se to veme. Aha. Já potřebuji krumpáč, aby jsem se dostal k té čestce. Já si s něčím tady tenhle, no, víte co? Já si jdu udělat nejdu si udělat kamenný věci, protože nemám kámen. Ne, neříkejte, že tady nemám ani stak, ani trošku kamene nikde. Že si, hele, kamenný krumpáč, záchrana. A jinak, to jsem vám zapomněl říct za kamerou, kam jsem to dal. Mně spadl z česky trojzubec a tohle z toho vodního šmejda. No. Tak. Přemýšlím, co budu dělat v příštím díle. Tak a ukažte, kolik tady, vlastně tohle by se, ty vole, jako dobré. Nestěžuju si, tak jako gunpowder dobrý, šípy taky dobrý, bone mealy taky dobrý, jako tohle je docela dobrý. No, a u tohohle se s váma asi rozloučím a čus.